Když jsem měla možnost získat do své třídy set pro smíšenou výuku, určitě jsem to přivítala. Musím říci, že mé online hodiny jsou teď ještě výrazně kvalitnější. Zavádění technologií do výuky mám ráda. A nejsem sama, moji žáci to mají také rádi. Každou vyučovací hodinu to dokáže ozvláštnit a očerstvit. Dnešní hodinu nám na matematiku chybí Vašek a Gaston, takže budeme mít hodinu hybridní a Gaston s Vaškem se nám přihlásí z domova. Vlastně v průběhu celého covidu jsem učila ze školy a mý žáci se mi do hodin připojovali ze svých zařízení. Prostředníka nám dělali Microsoft Teams. Já bych teď v tomhletom okamžiku ukončila tady tu naši aktivitu a vy budete mít na vašich zařízeních rovnou odpovědi. Předtím, než jsme měli tady ten set, tak to bylo trochu složitější vyřešit s kamerou a se zvukem. Teďka už je to mnohem jednodušší a krásně se vidíme i slyšíme se všema. Gastone, mohl by se mi s tím prosím tě pomoct? No, on dvojku na čtvrtou, tak máš dvakrát, dvakrát dva. Takže je to teda dva na čtvrtou. Ano. Takže x se ta rovná 4. První věc, kterou jsme udělali okamžitě, co jsme ten set získali, bylo setkání s mým kamarádem z Wisconsinu a s jeho třídou. Naše třída vlastně se zapojuje do Global Math Collaboration s různými státy světa, tak jsme měli hovor se třídou v Americe. Velmi mě překvapilo, že moji žáci umí být vtipní i v cizím jazyce, což si myslím, že je docela fajn. A nejenom to, umí i matematiku řešit v cizím jazyce. Další záležitost, která se nás týká, je náš spolužák, který je těžce nemocný a tím pádem nemůže se účastnit výuky, ale vlastně díky tomuhle setu s náma může aktivně spolupracovat a může být součástí výuky, i když se nemůže dostavit k nám do školy. Další projekt, který jsme dělali za pomoci toho setu, byla hodina, kdy jsme neměli připojeného vůbec nikoho online zvenčí, ale měli jsme pouze nejrůznější aktivity přímo tady ve třídě. A já jsem využila ten set jako druhý zobrazovací monitor. Měli tedy moji žáci možnost sledovat jinou část výuky na interaktivní tabuli, jinou část měli možnost sledovat právě na monitoru setu. No a další skupiny mi potom pracovali u tabulí, které mám pověšené tady ve třídě. Můžeme pracovat na chytré tabuli a není to jako nudné psadí na papír, ale dají se tam dělat i složitější věci. Co myslíte, že by tam tedy mělo být? Na minus druhou. Na minus druhou. Já bych poprosila, kdo je blízko té tabuli, tak prosím udělejte nám opravu. Jirka už zaznamenal. 1/3 odmocněná ze 100. Výborně. Já vám děkuji a myslím, že jsme to zvládli úplně bravurně. Jak tedy můžete vidět, set pro smíšenou výuku používáme v různých situacích a popravdě nemocných žáků máme pořád dost. To znamená, že se mají možnost mi připojit, nemusí potom chodit tolik na konzultace, nemusí tolik dohánět látku, ale co je, myslím si, velmi zajímavé a velmi pozitivní, je to, že se žáci mohou aktivně zúčastnit výuky. Jaký výsledek? Na minus prvou. Ano, Jirka píše. Druhý příklad. Paní učitelka s nima aktivně pracuje, zapojuje do výuky a můžou tady být s náma a nemusí si složitě dohánět učivo. Myslím si, že to je pro mě lepší, protože v matice nejsem úplně nejlepší a potřeboval bych se zlepšit tím, že se zúčastním každý hodiny. Určitě mám pocit, že jsem součástí, je to někdy i lepší, než být v té třídě. Jsem si všiml, že když jsem z domova, tak jsem i víc aktivnější při hodinách. Na používání setu pro smíšenou výuku se mi líbí jeho jednoduchost. Potřebuje-li se žák připojit do hodiny, napíše mi ráno před vyučováním, já jdu jenom o pár vteřin do hodiny dříve, založím schůzku, žáci se mi připojí a můžeme pracovat. Opravdu na tom nic složitého není. Dostaneme x na třetí / y na druhou. Výborně. Tak já se